Krásný den z pobočky Adria Campers for You. Chtěli bychom vám připomenout vlajkovou loď Adria Supersonic 890LL, 9-metrový vůz na podvozku Mercedes-Benz. Adria Supersonic je výjimečný vůz. Nejen kvůli svému designu připomenu, že získal několik světových ocenění, například Red Dot nebo German Awards. Ale je to vůz na podvozku Mercedes-Benz, který ve své kategorii, to znamená vozidla o hmotnosti 5,5 tuny, splňuje ta nejnepředstavitelnější přání svých majitelů. Adria Supersonic váží 5,5 tuny, takže celkovou doložnost má zhruba 1 tunu. Garáž můžete naložit až 400 kg nákladu. Velká doložnost vozu je mimo jiné také díky třem nápravám, na kterých je postaven. Ve vozidle je jednoúrovňová podlaha, je ale dvojitá, takže je dobře izolační. A vozidlo je vybaveno ústředním topením od firmy Alde, takže teplo jako doma. Vůz se vyznačuje neskutečným pocitem prostoru, je opravdu luxusní. Interiér umožňuje velké možnosti individualizace, jak ve výběru materiálu, tak i rozložení. Je tady možná například sedací souprava do tvaru L nebo dvě proti sobě. Ve vozidle jsou instalovány nejnovější technologie. Umožňuje také dálkové ovládání celého vozu prostřednictvím aplikace Adria Mach. Neobvykle prostorná a luxusně vybavená je také sprcha. To, co jsme řekli o sprchovém koutu, platí beze zbytku i o toaletě. S ložnicí v tomto voze budou mít možná někteří problém. Budou totiž mít pocit, že je lepší, než mají doma. V kabině vozidla jsou pohodlná sedadla od firmy Mercedes a samozřejmě veškeré ovládací prvky, asistenty, bezpečnost a vše tak, jak jsme zvyklí a jak očekáváme od vozu typu Mercedes-Benz. Vůz je poháněn 170-koňovým motorem a opět s klasickou 9-stupňovou převodovkou G-Tronic. Na tomto vozidle jsou jako volitelná výbava také hydraulické nohy, které samozřejmě výrazně zvyšují pohodlí při cestování, protože ustavení vozidla při parkování je otázka chvilky a je plně automatické. Vozidla Supersonic jsou vždy na podvozku Mercedes-Benz. Je možné je volit jako dvounápravové s hmotností 4,5 tuny anebo třínápravové do 5,5 tun jako tento konkrétní model. Vozy Supersonic jsou v tuto chvíli ve speciální zimní nabídce, takže neváhejte, je čas